Město se obrací na občany s žádostí o spolupráci při tvorbě strategie rozvoje Zlína do roku 2030. V dotazníku mají lidé možnost vyjádřit se k otázkám týkajících se budoucího vývoje. Tyto názory a připomínky jsou pro vedení města velmi důležité. My vnímáme, že musíme řešit zejména školství, bezpečnost, životní prostředí, respektive zeleň a také dopravní infrastrukturu a další silné stránky, které město má, nebo respektive dopravní infrastruktura vnímáme ne úplně jako silnou stránku. Takže ptáme se těch občanů, chceme vědět opravdu jejich reakce a na základě toho také budeme dále stavět tu strategii města Zlína do roku 2030. Zpracovatel strategie pak postupně vytvoří 3 na sebe navazující části dokumentu. Analytickou, návrhovou a implementační část. Poté se vypracují klíčové projekty a první verze akčního plánu s vazbou na financování z rozpočtu města. Ambicí té strategie je opravdu, aby ve městě žilo více lidí. Máme tady cíl s tím, že je zadaný cíl 100 000 obyvatel a chceme vědět potom po té urbanistické stránce, jak to město má vypadat, protože chtěli bychom, aby rostlo do výšky a ne do šířky. Město totiž chce, aby ve Zlíně lidé zůstávali nebo sem přicházeli produktivní lidé, kteří zde budou zakládat rodiny. A to tím, že občanům nabídne jen to nejlepší. My opravdu řešíme ty silné stránky, které město Zlín má, protože máme odlišné od těch jiných obcí a to je to, v čem na základě čeho můžeme těm lidem říct, OK, pojďte bydlet do Zlína, protože tu máte kvalitní školství, dostupné školství, krásné životní prostředí, už za chvilku můžete jít kdekoliv na kole, zároveň pokud chcete jít do kina, do divadla, na hokej, na fotbal, máme tu extra ligu, máme tu první ligu ve fotbale, takže prostě je tu spousta těch atrakcí, jak já tomu říkám, obec v obecné rovině, takže pojďte ve stylu, co udělat, abyste šli bydlet do Zlína, aby vás to tady zaujalo více, než jít do jiné obce. Formulář dotazníku lze vystřihnout z magazínu Zlín a odevzdat na uvedených sběrných místech. Vyplnit ho ale můžete také online na webových stránkách zlín.eu/dotazník a to do pondělí 13. července.